Hmyz je druhově nejpočetnější skupinou organismů na Zemi. Mnohé druhy jsou pro lidstvo nepostradatelné, zatímco jiné škodí na plodinách nebo přenášejí smrtelné choroby. Je možné zastavit vývoj a rozmnožování škůdců pomocí hormonů? U hmyzu máme dvě základní skupiny hormonů, které přímo vstupují do buňky a ovlivňují vývoj hmyzu. Jeden z těch hormonů je steroid, podobný jako máme steroidy my lidé. A působí na svůj vnitrobuněčný receptor a spouští metamorfózu, takzvanou metamorfózu neboli přeměnu hmyzu z larev do dospělce. Stimuluje tuto přeměnu. A pak má hmyz druhý hormon, který je pro hmyz nebo členovce unikátní, který u savců není. A jemu se říká juvenilní hormon. Je to také lipidická molekula, která vstupuje do buňky. Ale mechanismus, kterým působí, nebyl dlouho znám. Jeho biologický účinek je v tom, že brzdí přeměnu larev v dospělce, takže působí vlastně proti tomu steroidnímu hormonu. Receptory u juvenilního hormonu nebyly dlouhou dobu známé. Celosvětově vědcům pátrání po neznámém receptoru zabralo 40 let. Teprve až průlomové práce z laboratoře profesora Jindry identifikovali receptor pro juvenilní hormon hmyzu. My jsme měli vlastně štěstí, že jsme začali ten projekt řešit ve vhodné době. A sice v době, kdy byly k dispozici metody a modelové organismy, kde se tato otázka dala řešit s nějakou výhodou. A tyto výhodné metody se týkají modelu brouka tribolium. To je vlastně malý potemník, kterého najdeme v mouce, když ji necháme příliš dlouho stát. A na tomto modelu je možné vypínat jednotlivé geny. A já jsem se již zmínil, že funkcí juvenilního hormonu je blokovat metamorfózu. Když tento hormon tedy odeberete, ten hmyz do metamorfózy vstupuje předčasně. Jo? Takže třeba larvička vytvoří miniaturní kuklu a někdy i miniaturního dospělce. To je přesně ten efekt, který jsme čekali, kdybychom odstranili i receptor pro ten juvenilní hormon. Takže jsme hledali molekulu, kterou když ji odstraníme, získáme předčasnou metamorfózu. V současnosti existuje celá škála synteticky připravených látek, které napodobují účinek juvenilního hormonu a které jsou často využívány jako insekticidy. Mají ale tu nevýhodu, že nejsou selektivní, to znamená, že škodí všemu hmyzu. Do budoucna chtějí badatelé vyvinout takové látky, které by blíže zacílily na konkrétní hmyz.